Ahoj všem, já vás moc vítám u únorového dílu Od srdce k srdci. A dneska se zamyšlením nad slovy s upřímným srdcem. A přiznám se, když jsme u té upřímnosti, že dneska mi to nahrávání nějak nejde, že se v tom tak trochu plácám, ale tak do toho chci pozvat Ducha Svatého a moc ho prosím, aby mi dal slova a aby ta slova dávala smysl a aby byla povzbuzením. A zajímá mě, jaký máte únor, jak se máte, jak ho prožíváte. Já musím říct, že já se tak vědomně zastavuju a zpomaluju, hlavně teda pracovně, co se týče bílého místa a tvoření, protože když se dívám zpátky na uplynulé 3 roky, tak vždycky ze začátku roku jsem se musela tak nějak nedobrovolně zastavit, a ať už to bylo moje první 6 nedělí, anebo potom rok na to jsme se stěhovali a zařizovali nový byt, což úplně spolklo veškerou moji pozornost, anebo loni zase 6 nedělí, kdy jsem, já tomu říkám tak jako by se odzónovat, že najednou přemýšlím úplně nad něčím jiným, ale vlastně ve výsledku, že tyhle chvíle nebo tahle období jsou pro mě velmi plodná. A takhle to jsem si taky vědomě chtěla nadělit takový pomalejší čas odpočinku. A vlastně mi to celkem hezky odzrcadluje, mi přijde i toto roční období, že jsem se tak procházela po ulici a říkala jsem si, ty stromy jsou holé, záhony jsou holé, nikdy jakoby nebyl život, ale ten život se vlastně skrývá uvnitř. Je tam a nabírá síly na to, aby mohl vypučet a přinést zase něco nového. A tak věřím a doufám, že je tomu i se mnou, nebo i s námi věřím, že ten život nebo určité oblasti života jsou cyklické a to je to prostě, jak si teďka připadám, že mám zimní období, kdy odpočívám a věřím tomu, že uvnitř něco nového se může pomaloučku rodit. A k našemu tématu s upřímným srdcem jsem si vypsala pár bodů. Vlastně jsem zjistila, že je to pro mě celkem aktuální téma posledních pár týdnů a měsíců, že je to něco, čemu mě Pán učí, jak být upřímná před ním, jak přicházet a odhalovat svoje srdce takové, jaké je, nepřicházet před něho s maskou takové zbožné Karolíny, která to dělá dobře tu modlitbu a která má vždycky úsměv na rtech a která vlastně žádný problém nemá, anebo nechtít po něm nepřinést můj svůj problém s tím, že Pane, dej mi řešení na něj, ale to srdce mu tak poodkrýt a vyjevit. A co k tomu chci sdílet, tak je jeden typ, způsob nebo metoda modlitby, na kterou jsem narazila nedávno. Zmiňuji ji právě i v diáři a říká se jí anglicky ARRR prayer. Je to akronym pro 4 slova, která vlastně popisují 4 kroky té modlitby, 4 zastavení. To první je acknowledge, které vyjadřuje to, že na začátku modlitby uznáme to, jak se cítíme, s čím přicházíme před Pána v úplné upřímnosti. Pane, jsem tady a tady, Pane, jsem strašně naštvaná, anebo Pane, mě se vůbec nechce jít modlit. Že jakoby přicházíme s tím, co v nás opravdu je. Druhé slovo nebo druhý bod té modlitby je relate. To znamená, že to, jak se cítíme, nebo to, co prožíváme, vztáhneme k Pánu, že mu to jakoby předáme, otevřeme, odevzdáme. Nebo možná odevzdáme není to správné slovo, možná spíš mu to ukážeme. A třetí krok nebo bod té modlitby je receive, což znamená se tak stišit a přijat Pánův pohled na to, jeho reakci na to. Kdybych to měla vyjádřit nějak jakoby imaginativní modlitbě, tak se zahledět do jeho tváře a pozorovat, co nám k tomu říká, nebo co
co nám k tomu chce povědět. A poslední bod je respond, nějak reagovat na tu Pánovu reakci, třeba modlitbou uzavřít. Pokud nás Pán nějak povzbudil, tak mu za to třeba poděkovat. A dá se říct, že tomu prvnímu kroku a uznat to, jak se mám, jak se cítím a předstoupit tak před Pánem mě Pán právě učí. Takovému postoji, že před něj přijdu s úplnou otevřeností, odhalím mu všechno, co je uvnitř, všechny ty mokvající rány, moji slabost, ošklivost mého hříchu, všechno, co ve mně vzbuzuje stud a hanbu a v atmosféře úplného přijetí a bezpečí a jistoty mu to ukážu, odhalím a je to vlastně nesmírně nádherné místo intimity s Pánem a nádherné na tom je zvlášť to, že vlastně něco tak niterného vyjevíte do Pánovy přítomnosti, která je plná laskavosti a milosrdenství. A co mě na tom až udivuje a nesmírně dotýká, je to, jak obrovsky laskavý a milosrdný a chápající on je mnohem víc, než dokážu si představit a pochopit a mnohem víc, než jsem já. A věřím, že ani do konce života to nebudu schopná postihnout. A přednedávnem mi to Pán tak hrozně hezky ukázal, nebo spíš mi přijde, že mě tomu učí. Bylo to v neděli v kostele, byla jsem v dětské místnosti a zase jsem tak nějak byla zaciklená v tom svém problému. Nebo v tom svém problému, v určitém problému, který jsem zrovna ten týden neřešila, souvisel s mateřstvím, což je obrovská škola sama o sobě, pro mě osobně teda. A Pán do toho chaosu mých myšlenek promluvil slovy vidím, že to máš teď těžké, vidím, že je to pro tebe náročné. A to bylo jak blesk z nebe v tom, že tak promluvil slova upřímnosti, že mě viděl tam, kde jsem, že mi nechtěl dát nějaké řešení na můj problém, nechtěl mě napravit, ale chtěl se mnou setkat tam, kde jsem byla a vstoupit do těch mých bojů a říct, vidím tě tam. A mě vstoupily v ten moment úplně slzy úlevy do očí v tom, že Pane, ty mě vidíš. A přijde mi, že vlastně naše rány a bolesti, které jsou vlastně tak hluboké a niterné, když je otevřeme, tak se můžou stát místem nádherného, hlubokého setkání s Pánem, místem pro hlubokou intimitu. A já nechci vůbec, aby to vyznělo nějak, že nás to něčeho tlačím, ale myslím si, že to se děje tak postupně, že jak poznáváme Pána, blízkou osobu o trošku víc, tak mu odhalíme trošku víc sebe a tak to postupuje jako spirála hlouběji a hlouběji a do hlubších míst našeho srdce a myslím si, že on se raduje z každého drobného krůčku, který mu poodhalíme a kam mu dovolíme vstoupit a že on je hlavně ten, který na tu pilu netlačí. A úplně prakticky, co jsem zjistila, že mi pomáhá dostat se do takového toho nastavení upřímnosti před Pánem, je třeba, když mám své oblíbené knížky duchovní literaturu a otevřu si ji, čtu a čekám na chvíli, dokud se mě něco nedotkne, dokud ke mně něco tak osobně nepromluví, co mě tak jakoby přepne do rozhovoru s Pánem a najednou jsem tam a v ten moment jsem se naučila odložit tu knížku a prostě pokračovat už v modlitbě, už v tom dialogu s Pánem a už ho rozvíjet dál podle toho, co mám na srdci. A nebo pro mě taková nová oblast a nové pozvání od Pána začít tu svoji modlitbu tancem na nějakou křesťanskou písničku. A to samo o sobě je pro mě taky takové velmi intimní tanec, ale přijde mi, že jak se do něho uvolňuju svým tělem, tak nějak se i
uvolňuje a otevírá moje duše Pánu, moje srdce Pánu. A chtěla bych sdílet ještě jednu situaci. Bylo to, že jsem prožívala obrovský hněv na jednu osobu a tak jsem se tak hněvala a hlavou mi běhaly scénáře potenciálních příštích výbušných situací a to, co já bych měla v tu chvíli říct a tak jsem tak seděla opřená na gauč a jsem moc vděčná Pánu, že mi dal tuto milost to zažít, protože myslím si, že k čemu bych asi ze své přirozenosti, co by byl moje taková berlička v tu chvíli, že bych si asi otevřela telefon a pustila si nějaké video na YouTube, abych se rozptýlila, ale v ten moment jsem padla očima na kříž, který máme v obýváku a jsem řekla, Pane, já se na tu osobu tak hrozně hněvám a v tu chvíli přišla odpověď od Pána, že dcero, udělala jsi to nejlepší, co jsi mohla, že jsi s tím přišla za mnou. A nebyla v tom ani špetka odmítnutí, jenom jeho přijetí a ten můj hněv, ta silná emoce se tak pomalu roztápěla v té Pánové chápající, empatické náruči. A já když si Pána představuju v imaginativní modlitbě, tak mě většinou nejvíc zaujme jeho oblečení, jeho tunika nebo šaty, jejich struktura, to, jaké jsou na omak. A já jsem v tu chvíli brečela, jak se uvolňovaly ty moje emoce toho hněvu. A měla jsem právě pocit, že vidím tu Pánovu tuniku, ty jeho šaty mokré. A až po chvíli jsem si uvědomila, že je to proto, že mě objímá, že mě drží v obětí a ty moje slzy smáčely jeho šaty. Tak to bylo pro mě taky nádherná modlitba, vlastně milost, že mi Pán dal, že mi ukázal, dcero, můžeš předstoupit taková, jaká jsem. Já jsem tady s tebou i v tuto chvíli a já se s tebou chci potkat tam, kde jsi. Bylo hezké, že Stefanie Gretzinger, pokud ji někdo znáte, tak během svých chval měla takový moment spontánní modlitby a měla takový obraz, že viděla 2 magnety, které se k sobě vzájemně přitahovaly. Tím jedním magnetem byl Bůh a tím druhým magnetem byla naše slabost. A ta slabost přitahovala Pána, že to do sebe tak jako by zakliklo. A ona se modlila, že Pane, dej, ať zůstaneme malí, ať zůstaneme slaví, ať zůstaneme závislí na tobě. A úplně poslední věc, kterou s váma chci dneska sdílet, je z úžasné knížky, kterou čtu a je to jedna právě z těch, které mi pomáhají dostat se do modlitby, do rozhovoru s Pánem. Je to On a já a byl tam úryvek, kdy Pán mluví o naší slabosti. A já bych ji moc ráda na závěr přečetla ten úryvek, kdy Pán mluví ke Gabriele. Postav se před mou tvář, když si budeš nyní připomínat své chyby, ty včerejší i dnešní, rozviň přede mnou svou duši jako poskládanou tkaninu. Ukazuješ mi je a nic neříkáš a přece je to modlitba. Stojíš v pokoře před svou bídou, kterou si rozložila před mou tváří, což je ta nejvýmluvnější modlitba. Volání spravedlivého ke mně stoupá ve dne v noci. Jaké jiné volání to může být, než volání pokory? Vidíš, že i tvé nedostatky tě mohou přiblížit ke mně. Všechno má vést k lásce a tak se mnou setkáš. Nevyšel jsem ti snad vstříc víc než na půl cesty. Tady pro mě ta slova, že rozviň přede mnou svou duši jako poskládanou tkaninu, všechny její chyby, všechny její nedostatky a že i ty nedostatky nás mohou přibližovat k Pánu. Tak
To pro mě bylo dalším střípkem do mozaiky v tom mít upřímné srdce před Pánem a jak vlastně přicházet za ním a po jaké Karolíně on vlastně touží, že ne poté se zbožnou maskou, která vlastně nemá žádný problém, ale poté, která odkryje i to nejniternější, to nejslabší, to nejhorší před ním a on to přijímá. On to přijímá s laskavostí a s milosrdenstvím. A na závěr bych se chtěla ještě s váma modlit ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Pane, já ti děkuju za tuto chvíli. Já ti děkuju, že nás miluješ takové, jaké jsme. Že si před tebou nemusíme na nic hrát. Že ty nás znáš dokonale, že se raduješ z naší upřímnosti, že je to takový náš dár pro tebe. A já se modlím, aby z nás zahrnoval svým milosrdenstvím a láskou ještě víc, abychom se nebáli ti poodhalit ještě víc a pustit tě na místa, kam se bojíme sami vkročit v našich srdcích. A ještě hlouběji, Pane, a moc se modlím, aby i postní období, do kterého vstupujeme, bylo obdobím, kdy nás učíš přicházet před tebe v upřímnosti a zahrnuješ nás svou láskou. Amen.